Milí gospláci, já nevím, jestli si pamatujete, že jsem povídal, že po Velikonocích bych rád vyzkoušel takovou novou věc, a to je natočit nějakou písničku jindy než v tom podzimním období, kdy to děláme většinou. Tak tentokrát vlastně bych chtěl natočit jednu písničku s vámi a máte možnost se k tomu přidat. Opět by to nebylo naživo, ale videoklip, který vy byste nahráli doma. A je to pro mě taková jako srdeční záležitost, tady tato písnička, protože jsme ji zpívali, když mi bylo 20, prostě v pěveckém sboru. Jmenuje se to Hold On, jako vydržaj, pianěr, jo? Hold On. A já si myslím, že to může znít moc pěkně, když to nahrajeme, ale chci vás, já vám tu písničku posílám tady v tom e-mailu, ale chci vám vás trošku varovat, ať se nenecháte tou písničkou vyděsit. Jo? Ona může působit strašně složitě, protože má, myslím, 6 nebo 7 hlasů, a tak se tím nenechte vyděsit. Vy se přece budete učit jenom jeden z nich a můžete si vybrat třeba, jako, že to bude ten jednodušší. Jo? Některé ty hlasy mají hodně angličtiny a je to tam hodně rychlé, ale já jsem vymyslel, jak to občuráme. Jo? Takže nemusíte mít strach ani z množství slov a všechno vám povím, vysvětlím teďka v tu neděli, aby to mohlo fungovat, abyste to zvládli natočit, všechno se to dozvíte. Prosím, jestli mi napíšete nějakou reakci, třeba hele, nepřijdu, budu sedět venku, protože je pěkně, jo? Nebo hele, už se těším, přijdu. Bude to skvělé, když budu vědět, jestli s vámi mám počítat nebo ne. A třeba to úplně odvolám, jo? Ale prostě dejte mi vědět, že jste zprávu dostali a jestli přijdete nebo ne. Těším se, že z toho bude něco moc pěkného, co zase bude běžet někde na internetu, takže těším se, že to natočíme. Tak se těším. Mějte se, ahoj.